Dobrý den, právě se nacházíme v Düsseldorfu. Vy nám často píšete, že jenom kritizujeme, neukazujeme žádný pozitivní příklady. Tady v Düsseldorfu přednedávnem otevřeli novou trasu metra, která je do velké míry srovnatelná s tím prodloužením linky A v Praze. A my se půjdeme podívat, jak to dopadne. Nacházíme na vstupu do stanice Graf Adolf Platz. Možná jste trochu v šoku, protože normální vstup do stanice metra vypadá takto. Tento vstup do stanice metra vypadá takto. Tak 2 dny po otevření metra to vypadá takhle, takže já jsem zvědavý, jak to bude vypadat třeba za rok, za 2. U nás v Česku panuje taková představa, že v Německu je všechno efektivní, že se ty prostředky jako dobře využívají, ale když se podíváte tady kolem mě, tak tady není jediná reklama. A vemte si třeba Prahu, jo? Tam je reklama úplně všude, tam je reklama na Stavovském divadle, je to efektivně využitý ten prostor prostě. A tohle je prostě stavba z veřejných peněz, to znamená, ta není zadarmo, to si platíme ze svých daní. A já bych očekával, že to město se bude snažit ty peníze získat nějak zpátky, ale tohle je prostě ohromný plejtvání prostorem. Ještě před chvílí jsme byli v metru a teď už jsme v tramvaji. Tady už od počátku projektu probíhala taková spolupráce mezi architektama, inženýrama a umělcema. Tohle je výsledek. U nás by asi spousta lidí řekla, k čemu je to dobrý, proč má být tohle v metru má jezdit metro, umění má být v galerii.
A měli by pravdu, já souhlasím, nevím, k čemu je tohle úplně dobrý, dává se do toho spousta veřejných prostředků a tenhle prostor by se dal využít mnohem líp, třeba na reklamu. Tak my jsme vám slibovali pozitivní příklad z Düsseldorfu, bohužel se to úplně nepodařilo, tak jak jsme si představovali. Ta linka je výsledkem takových velkého plejtvání prostředků na různé umělecké instalace a další nesmysly. Myslím si, že je to škoda, že tam mohlo vzniknout u vstupu třeba nějaký pořádný ocelový konstrukce. Je to taková nevyužitá příležitost, no a myslím, že je vlastně na druhou stranu vidět, že v Německu se mají od Čechů co učit, co se týče veřejného prostoru.